Určitě jste zaznamenali, že Libra prostě spadla úplně šíleným volným pádem. Já si pamatuju, před rokem zhruba v téhle době jsem čekoval, jestli prostě budu měnit za 37,50 nebo 37,80. Nakonec jsem měnil za 38, říkám, to bylo super, říkám, mohla by být už 40. A najednou prostě rok uběhl a jsme na 30,20 nebo tak nějak, jo. Už byla i 29 něco dokonce. Hold, to je život. Na jednu stranu si pamatuju Libru 42 před asi 10 lety, na druhou stranu před asi 9 nebo 8 si pamatuju, že byla 27. Někdo má krátkou paměť, spousta lidí mi říkalo, teďka je Libra 30,50, kde si vzal, že lidi vydělávali 270 korun na hodinu. Říkám, před rokem? Jo, když byla 38, to bylo úplně reálné. Dneska je teda situace jiná a možná nějakou dobu to takhle i bude, ale řekněme si, když je Libra dneska 30 korun a vy byste měli teď se vzít a odjet do Anglie, je to lepší nebo horší pro vás? Máte koruny a změníte na Libry. Jo? Já myslím, že lepší teda. Já myslím, že je to lepší z toho důvodu, že ty počáteční náklady se prostě dostali úplně na minimum, to, co byly třeba před tím rokem. Před tím rokem se vezměme, že Libra byla 38 korun, to vlastně skoro nákladu navíc. Dneska, jestli něco stojí, když si to stalo 30 tisíc, dneska to bude něco přes 20, ten vstupní náklad. Jo? Takže já myslím, že z tohohle hlediska je to obrovská výhoda a nemusí to trvat dlouho.